když jsem napsal hru, tak jsem ji napsal tady pro plzeňský herce, premiéra je vždycky v Plzni. A když se to představení jako zdá dobrý, líbí, tak si to pak někdo prostě vezme, koupí ho. V tomto případě agentura Harlekin, pan Hanzlíček, si vzal vlastně 4 moje komedie, takže, nebo 3 vlastně, pardon. Takže to hrajeme tady v této produkci. Sedni si klidně vedle mě a choj se nenuceně. Všechny ty inscenace, nebo ty mý komedie, tak jsem posléze naskoušel s pražskými herci. A jsme kolegové, my už třeba tohleto představení hrajeme 12. sezonu. Jsme se s kamarádkou domluvili, že konečně vyrazíme za kulturou a ty věrní abonenti byl takový dobrý začátek naší kulturní dráhy. Přišla jsem spíš na procházku než na pražské herce, protože jsou sympatický ty jeho hry. A většinou je to velká legrace. Hraje moc dobře s autorem, protože je to kamarád a moc fajn kluk a moc dobrý herec. Takže to je fajn a může na vlastní oči sledovat, jak przníme jeho hru. Tak je to vlastně o plzeňských abonentech hra. Příběh milostný. Námět mě poskytla paní Vilová, naše stará pokladní v divadle, tehdejší. S tvojí dcerou ne, tak je, řekl bych, taková hra, která byla nejvíc uváděna v českých divadlech. Hrála se i v zahraničí. Je to hra, samozřejmě, zase námět mě poskytl život. No, pak budou, co to bude potom, Klíče na neděli. Tak to je moje prvotina. První hra z roku 88. A v Patální bratři, to jsem vyloženě napsal pro Pavla Kikinčuka a mě, protože jsem chtěl, aby jsme se spolu zahráli dvě komické role. Tak já jsem si vybrala tuhle hru, protože pan Procházka mě zatím nesklamal. A říkala jsem, že by to mohlo být příjemné odreagování. Pochopitelně, že jsme navštívili všechny jeho hry, které teda jsou tady v divadle. A teď, i když jsme to viděli, tak jdeme právě kvůli těm hercům, taky těm pražským. O Plzni se vždycky říkalo, že má skvělý publikum, je to pravda. Byla tady v angažmá i moje máma a shodou okolností hrála s Mirkem Horníčkem. Tak já hraju s tím Procházkou.